Čus, ahoj lidi, jak se vede? Já jsem Matouš a dneska se spolu podíváme na další grafickou kartu, na RTX 3070. Než začneme, rád bych se vrátil zpátky k videu o RTX 3080, protože hromada z vás psala do komentářů, že grafiky nejsou dostupné, anebo když jsou, tak jsou předražené. Tohle to opravdu není problém Alzy konkrétně, není to problém ani obchodů, co jsou tady prostě v České republice. Je to problém u dodávky, je to problém u počtu kusů a za to zkrátka Alza ani žádný jiný prodejce v České republice nemůžou. Ty ceny jsou takhle vysoké jenom z toho důvodu, že těch grafik je na český trh zatraceně málo a já vím, že by měly být řádově úplně někde jinde. To, že jsou grafiky těžko k sehnání, nebo nejsou dostupný, nebo jsou předražený, to neznamená, že na ně nemůžeme udělat video nebo recenzi. Dneska tu tedy máme NVIDIA GeForce RTX 3070 od firmy Gigabyte, konkrétně model Gaming OC 8G. Co se týče technických specifikací, tak grafická karta má 5888 CUDA jader, základní takt 1,5 GHz, má Turbo Boost na 1815, což je o něco málo víc než základní referenční model grafiky, která má 1,73 GHz. Máme tady 256-bitovou sběrnici a 8 GB GDDR6 paměti. To je za mě, a budu teďka spoilovat, asi největší mínus nejenom této grafiky, ale obecně 3070. Obecně vlastně celý nový 30-kový řady. Je hrozná škoda, že Nvidia začala s těma paměťma takhle nízko, protože tohle je skvělá grafika v poměru cena výkon a dokonce zvládá i nějaký 4K hraní. Ale jsou hry, které si ve 4K už vezmou více než 8 GB paměti, což je prostě kámen úrazu této grafiky, vlastně 3070 obecně. Upřímně se osobně těším na nějakou 3070 Ti, která bude mít třeba 10 nebo 12 GB RAM, protože v tu chvíli by to byla ideální grafika. Co se týče tohoto konkrétního modelu, tak po konstrukční a designové stránce si myslím, že tady máme decentní povedený model, který úplně ze začátku nekřičí hele, já jsem herní grafika, je to do takového toho decentnějšího systému, myslím si, že ta grafika by ani nemusela být postavená takhle v těch nových sestavách, protože pokud se nepletu, tak jediný RGB podsvícení je tady logo Gigabyte a jinak je to taková decentně vypadající grafika. Není to úplně do nějakého RGB rainbow myšmaše, je to zkrátka decentně vypadající grafika, což ale nemění nic na tom, že je úžasně výkonná a skvěle chladí. Máme tady tři větráky, které jdou proti sobě, to znamená, že každý z nich se otáčí jinak. Teploty, termály, hlučnost a tak dále jsou na této grafice podle mě docela velká přednost, protože pokud chcete, aby grafika byla tichá, tak přepnete BIOS na tichý, na silent mode a v tu chvíli dostanete něco okolo 35 decibelů s tím, že se sníží otáčky a ta grafika není tak hlučná. Nicméně mě osobně nevadilo mít přepnuto na OC profil, který dodá těm otáčkám více šťávy, pořád jsme pod 40 decibelama, teploty jsou pod 70 stupněma a mě osobně tolik hluku zase nevadí, pokud mi to dovolí přidat nějaký ten výkon navíc. Grafika má vzadu solidní backplate, nikde se nic neohýbá, neprohýbá, chlazení je skvělý a v počítači drží jako přibitá. Já osobně u své grafiky doma mám ten problém, že už se začala po dvou letech trošičku prohýbat, protože to je 300, což je tato taky, ale je mnohem lehčí než třeba 2070 Super, kterou mám doma já a přitom je o dost výkonnější. Opravdu ta velikost je naprosto senzační. Oproti 3090, co máme na stole, nebo 2080 Super od MSIčka, to je prostě maličkatá grafika. A pro srovnání tady hodím záběr 2080 Tičky, což je výkonnostní ekvivalent této grafiky a této 3070. Je to opravdu docela vtipný. Na zadní straně potom máme 4 konektory, 2 DisplayPorty a 2 HDMIčka standardu 2.1. Takže pecka, můžete se připojit k televizím, co zvládají 4K, 120 frameů a tak dále. Jsem rád, že pořád na trhu existují grafiky, které potřebují 8 a 6 pin, což znamená, že si nevezme tolik wattáže jako třeba 3080 nebo 3090 a pořád nabízí solidní výkon. Mimochodem v maximální zátěži jsme se dostali na nějakých 280 W spotřeby, to byla ale maximální, s tím, že na stránkách píšou TDP 220 W a doporučený zdroj 650 W. Já si myslím, že ta 650 opravdu bohatě stačí. No a bez dalšího okecávání se pojďme rovnou podívat na benchmarky. We'll be right back.
Tak, jak sami můžete vidět, tak oproti 3080 se ztrácí grafika nějakých 30-35% výkonu, což je podle mě pořád výtečný výkon, vzhledem k tomu, že to je víceméně výkonnostní ekvivalent 2080 Ti. Za poloviční cenu, teda aktuálně nejsou moc dostupný, ani nestojí tolik, kolik by měli, ale jakmile se situace uklidní, tak je to naprosto senzační koupě. Tahle ta grafika je podle mě ideálně stavěná na QHDčkový hraní, na maximální detaily, s tím, že pokud chcete hrát ve 4Kčku, tak ano, můžete, ale jak jsem říkal na začátku, jsou tituly, co si klidně vezmou více než 8 GB paměti a v tu chvíli narážíte na to, že ta grafika má zkrátka jednoduše jenom a pouze 8 GB operační paměti, což je za mě jediný zápor, který tahle ta grafika má. Takže doporučil bych 3070, pokud ji dokážete sehnat, tak určitě. Vy jste hrozně namítali, že AMDčková řada bude 1000x výkonnější a úžasnější. Ano, 6800 XT je podle mě výtečná grafika za ty peníze, protože je o něco levnější než 3080, taky je nedostupná, ale má víceméně stejné výsledky. Neúplně přesný, ale na to se pak podíváme společně. Co se týče 6800, tak to je někde mezi 3070 a 3080. A je to za mě taková rozpačitá grafika, která úplně neví, kam míří. A 3070 si myslím, že je skvělý poměr cena na výkon, pokud vám nevadí QHDčkový hraní a 8 GB operační paměti. Jinak já osobně se těším na 3070 Ti, snad nějaká vyjde. To si myslím, že bude větší pecka, ale pro tuhle tu chvíli si myslím, že 3070 zůstává králem poměru cena výkon. No a to by bylo pro tuhle tu chvíli už úplně všechno. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích, dát odběr, zvoneček, like, znáte to. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Zatím, čus!